Dům, který si zamilujete na první pohled. Klidná část obce Ohrozim a 140 metrů čtverečních zastavěné plochy. Podsklepená budova s jedním nadzemním podlažím a obytným podkrovím o dispozici 5+1. Ideální kombinace i pro větší rodinu. Jednoduše místo klidu a soukromí. Kuchyňská linka na míru včetně zabudovaných spotřebičů. Dům z rukou prvních majitelů. Terasa v zadní části domu, zahrada, venkovní grill, posilovna, spousta úložného prostoru, to vše činí nabídku zajímavou. Obdélníkový mírně svažitý pozemek 1107 metrů čtverečních s orientací na východní stranu, poloha s neopakovatelným výhledem do krajiny. Tohle určitě není bydlení pro každého, ale možná příležitost ke změně. Přijďte se přesvědčit osobně a uvidíte sami.